Ahoj, já jsem Maki a vítejte do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme modelky, je to po delší době, protože tam velký update a my jsme se k tomu dřív nedostali. Takže tak hodně lidí to vždycky píšete, ale chápete, že já netočím každý den, nevydávám každý den, takže to nebude hned. Ale tak, já si to teďka teda taky slíknu. Máme tady nový lobíčko, úplně ho zvětšili. Očividně 1 bilion buď hraní nebo lajku typuju. Když tady jsou balonky 1 bilion. Vypadá to na to asi hraní nebo lajku. Hraní. Jo. Tak jakože cool, jako je to hezký. Zahráli jsme si jednu hru, věci tam nějaký přidali, ale je to jenom pár, spíš jakoby zvětšili celý ten prostor. Samozřejmě a změnili postavu. Změnili postavu, ano. Pardon, naše modelka už není plochá jak prkno, ale má takový jedničky. Ale hrozně má prsa od sebe a mně se to neskutečně nelíbí, no. Je to hodně, že hrozný. Jedničky prostě od sebe malí a snaží si je dát úplně co nejblíž k sobě, aby to vypadalo, že máme velký prsa, což jako moc nefungovalo. Nový věci jsou tady, samozřejmě tohle to si kupujete, tyhle ty hlavní věci, ale tyhle ty plavky a tak jakože to si můžete oblíknout. Jako zajímavý, ježišmarja, favorite item si máme dát, jo. Jo. Tak to bude trošku složité. Vůbec nevím, co bych teda měl dát jako favorite item teda, no. No to já taky ne, ale vzala jsem si pantoflíčky, vypadají celkem hezký. Teda absolutně nevím, víte co, já vůbec nepoužívám jako hnědou barvu. Teda nebo aspoň to. Karol zmrzliny. A dáme. To máte rádi zmrzlinu, já mám nejradši asi jako vanilku, pistáci, citron. Takže dáme citron a pistáci, to je taková zelená, že jo. Boží. A pak je ten kornu, ten asi nechám, jo, je to ten hnědej, takhle. Teďka jsem si dávala žišmara, kdy v pondělí jsem si dávala zmrzla, byla fakt dobrá. Na to, že teda byla extrémně drahá za 2 kopečky, nebudu říkat kolik, ale tak jako s tím se musí už počítat, ale ta slečna, která tam byla na brigádě, měla ten kopečkovač a ne, že by to otřela, jo, to, že to bylo úplně víc boží, že jste tam měli prostě ty zmrzliny hodně, takže to jsem byla ráda. No nic, jdem pokračovat dál. Máky se nějak rozváštila se zmrzlinou. Se zmrzlinou, ano. Víte vůbec, co si vezmu? Já vůbec nevím. Oh, ale to za 3000, kurně, to je škoda, jsou hezký šaty. Že bych se možná oblíkla, co jsem teďka. Co já v letě strašně ráda nosím, tak jsou šaty. Jenže ono, co si budem teďka, jako nebylo moc hezky. A nebo jako kraťasy mám ráda, jo. Takže asi možná bych vzala kraťasy, teďka momentálně mám na sobě taky kraťasy, sice jsou maskáčový, ale to asi tady dělat nebudu. Asi bych vzala, teďka jsem si nedávno pořizovala hezky tmavý modrý. A jakože jsou fakt moc hezký. A než jsem si říkala, jo, tenhle ten styl mi nebude sedět. Ale oni jsou i vysoký a nedělají mi v tom tak hrozně divnou postavu, takže jsem ráda. Dáme k tomu hezký pásek. A i když ono, jako co si budeme, ono by se k tomu hodila nějaká barva jako džínovina, takže možná bychom se Ježíš Maria, víš co přidali? Nový vzory na oblečení. Tak se pak podívám. Motýlky, nechávám motýlky, ty jsou moc hezký, mám motýlka na zadku. Kdo by nechtěl motýlka na zadku? Já? Mně se to celkem líbí. A nějaký triko, jako nebudu to asi přehánět, protože vůbec nevím, co jako jiný asi vzít. A já tohle vůbec celkem nevím, hezký. Jako tohle je takový hrozně jako divný téma. Jako jo, no. Jahůdky, ne, to je divný. Jako moc hezký vzory, ale jsou zároveň strašně takový divný vzory, jo. Ale jako přidali jich extrémně hodně. Můj bože, tady i něco takhle úplně malovaný, jo, to vypadá fakt divně. Dobře, jakože hodně toho přidali. Jako, vem si, že tady u tohohle může každý vlastně více méně vyhrát, protože každý by si tam měl dát to, co se jemu líbí. To jako, co to je za téma prostě. Jako ano, počkej, nesmím zapomenout na vlasy. Co přidali? Nebo přidali, já jsem si to všimla až teď, jo. Jestli to tam bylo předtím, to nevím. Ale krásný vlasy, jako přidali. Tyhle ty vlasy jsme teďka měli naposled s Vendou. Ale ty teďka teda nebudem dávat, krátký rozhodně taky ne, ty já moc nemusím. Ale hodně jako dreadů, různě i s těma motýlkama, což je jako cool. Takže vlastně jako hodně jako dredů prostě přidali, nebo dredů. Hodně dredů. Hodně dredů. Dredy, copánky a takhle, já moc nejsem fanda těch copánků, ale jako proč ne? Já si asi vezmu tyhle ty vlasy, dáme to asi do nějaký světlejší hnědý asi možná. A na co nesmím zapomenout, možná si předělat obličej, protože nechci mít tak silný jako předtím, který jsem byl. Jsem tam i přidali nějaký jiný obličeje,
takový zajímavý, jako jak kdyby brečeli, mi to tak jako přijde, jo. Takový hodně smutný, ale jako je jich tam dost, což je jako fajn. Jediné, co jako mínus možná pro nás s Vendou, nepřidali nic na kluky. Takže to stále no, to, tady právě. Chybí. To mě přijde úplně totálně na hlavu, oni furt neustále přidávají jenom to věci vlastně na holky, nevím. Ale na kluky furt nepřidávají vůbec nic. Takže proč tady vlastně ta klučičí forma vlastně je, to mi nikdo neřekne. To je pravda. Hele, a ty vlastně se mi nelíbí. Říkala jsem si, jo, ty by mohly být hezky a nakonec se mi nelíbí. Takže tomu musíme dát něco jiného. Chceš něco jiného vymyslet, no? Textura. Jako hustý. Jo, hele, já dělám doma prostě holku na pláži, nevím, prostě nic víc, jako nevím, co bych jako měl dělat. Je to takový prostě na prd téma. Jako jo, a já dal jsem si dva drdulky s růžovýma pramínkama. Dobře. S růžovýma pramínkama. Možná by to mohli i doplnit brejle, co si tak vybavím, tak když minule jsme nevěděli furt s Vendou, jak máme udělat to, že občas to máte nahoře, občas dole, už jsme pak na to přišli. Sice nám to chvilku trvalo, ale přišli jsme na to. Já nevím teda, co ještě bych tam dala, co byste k tomu ještě dali, já si už nic. Jo, stejnak už nemám čas. já to mám teďko blbě udělaný, já jsem tam na poslední chvíli si tam ještě něco přidal a to jsem tam neměl dávat. No takže to bude vtipný. No, teď je to vlastně více jenom o to, jestli se ti to líbí nebo ne, bych řekl. A mně se to líbí. Jako taková trojka, bych řekl. Já jsem taky dala trojku, takový optimál. Nevím, už se možná řadím na to, než dávat furt jenom třeba 5 hvězdiček nebo jednu, tak jako mít prostředek 3. A pak uvidíme. Typu, že tohle dělal kluk, takže dávám trojku. No, jo, asi si to taky myslím, ale mně se to budem... nějak nelíbí, mně se prostě ty klučičí posledně nelíbí. Mně taky ne, ale nic jiného tam u toho kluka nemůžeš vymyslet, takže vlastně je to chudák. Já vím, no, je to hrozný. Je to bohužel... Co dalšího kluka? No, tak tohle ještě horší. To je jak umělotina nějaká, nevím. Takový model. Ale hlavně v tom ksichtu je to takový, jak vypíš, jak kdyby to nemělo nos ani. No, jako je pravda, že asi nejvíc dělá, jako jo, no. Nejvíc asi dělá ten obličej, který tam jsou. Je, to jsem já. Ty je celkem dobrý. Ale jak vidíš to, já jsem si vzal na poslední chvíli ten kokos. A máš to udržky a to pití neto. Máš 4, jestli nevadí. Dobře. Ale tohle se mi jako líbilo. Možná teďka v pozadí uslyšíte nějaký rádio, protože tady jezdí auto s rádiem a je to celkem takový otravný. No nic, tohle jsem já, prosím. A tohle jsou ty nový vzory. Ale to je hezký. To se mi líbí, teda opětku. Pardon, to se mi líbí. děkuju. Mně se líbí hlavně ta zmrzlina, ještě jsem mohla změnit ty nehty. Třeba je škoda, že tam nezmění trošku ty nehty. Svím ty, že vy tam změníte jenom barvu, ale ne ten tvar těch nehtů. Ale tak co? Teda až na tu hučku by to šlo. Ta hučka je hrozná, no. Ta hučka je hrozná, takže dostala trojku. Ta hučka to fakt úplně kazí. Jinak by to bylo jako hezký. Jakože i vlastně tenisky a sukně jsou strašně hezká kombinace. Teda když máte třeba světlý nebo černý, že jo, nebarevný. Ale to, tohle je taky hezký. Jo, to tohle to tam přidali s těma, to se mi líbí, to dávám 4. To se mi jako fakt líbí. I jakoby ty dlouhý kalhoty k tomu a tak. Jo, to je fajn, to se hodí k sobě. Oh. A všichni jste se brali do držky ten kokos, prosím, ta non. Ale ty brejle se k ní vůbec nehodějí. Mně se ani nelíbí ta mašle na tom na zadku. No taky ne, dal jsem 2. Dala jsem 3, ale to fakt ne. Ty brejle vypadaly zase až moc, jak by byla Číňanka, ale jako ne, že bych měla něco proti Číňanům, já je zbožňuju, jo, ale... I tady ty brejle to kazej. Ty brejle jsou divný. Ty jsou hrozně divný, ale jinak hezký, to se jo, mi líbí. Jako jo, ty brýle to prostě kaze, jako chápu myšlenkou, chcete mít brýle, ale tyhle ty fakt hezký nejsou. Tak, kdo vyhrál? No, tak to nevím. Oh, maky. A já jsem to druhý. Taky. Jo. Ale vidíš ty plavky, to se mi líbilo. Jakože jak jsou udělaný, jak jsem tam dal taky ten design. Jo, ten nový vzor. Jo, to je fakt hezký. Já dám ten kokos, jo, čuč. Ale jako takhle je to fakt dobrý, jako i ty vlasy. Jsem rád, že se ti líbím. I ty vlasy jsou k tomu dobrý. I ty brejle na to, že ty brejle jako, řekla bych, že spíš nejsou jako určený jako na léto, ale i ty brejle se k tomu hodějí. Viď, a ty copánky, no, jsem dal. Ano, prosím. Ježiš, máme vážně teďko téma, že Dua? Co to je za tématiku? Já vůbec nevím, ale invitnutě, od jsme teda 2. Ještě to jako jde takhle invitnout? Jo. Nahoře to rozklikni. Jo, a jo, ok, tak jo, hele, accept, skvělý. Tak, a co si dáme na sebe?
nevím. Takhle, že, no. Že jeden z nás by dělal něco do černý a druhý z nás by dělal něco do bílý. Jako dobře. Protipóly. Ale nevím, jako jakou tématiku. Ježíš, tak to já vůbec teda taky nevím, jako co na sebe. Právě. Tak jako nějak se vyšvihnout, nějaký šaty nebo něco, co tě napadá? Jako šaty, jako teoreticky bychom mohli nějaký šaty, ale absolutně nevím, jaký šaty. A nebo, jak jako? Nevím. Ježíš, to je hrozný. To je možná ještě horší, než když máte vymýšlet, co si máte vzít na sebe. Nechápu. No, taky nevím. A co když by jeden byl zahalený a druhý odhalený? Tak já budu odhalený, děkuji. Jo, já budu zahalena. Naprosto zase, počkej, a barvu vymyslíme jakou, aby se měli stejnou? No, tu černou bílou, ne? Tak chceš bílou nebo černou? Já chci bílou tentokrát. Dobře, tak já budu teda černou. Dobře. Tak jo, a nevím, co si mám dát na sebe tentokrát teda. Protože před chvilkou jsem dělal taky odhalenou. Tak, no. Něco budu muset vymyslet. Musím se odhalit co nejméně. Co nejvíc, pardon. Já budu teda úplně celá černá. Ano. Hele, ty vlastně jsou hezký, ale to se mi líbí. Teď jsou zrovna hezký šaty za 3000, no to je úžasný. Jo, hele, já budu taková jak... Ne, že Samara to ne, ale jak taková, já nevím, nějaká týpka, která by byla dobrá do hororu. Co? No, se podívej, jdu za tebou. Ježišmarja! Ne. Nelíbí? To dopadne blbě. A bude za mě kovbojka, dobře to ne. Maky ne, prosím. Ne, neboj, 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 neboj. Kovbojka, ti dám kovbojku. Jsem teda celá v černém. Jako vypadá to zatím velice, velice zajímavě. Ano, ježišmarja, si připadám jak Adamsová. Máma, chápeme se. Jo, chápu, chápu. Na krk, taky černý, ano, prosím. Ježiš, tak to je dobrý, to je dobrý. Ještě něco, náušnice ty nejsou vidět, ale i tak si je pro jistotu radši vezmu, sice nebudou vidět, že obře jsou černý. Jak by vypadaly brejle? Jo, Fendo, jsem fakt černá. A já jsem mořská pana. Jak jsi to udělal? To je z kódu. Ale čima to? No. Takže dáš někdy do budoucna. Hej, ale... Počkej, Tarcky, abych mohla být taková... Ne, teďka už mi ty brýle se mi nelíbí. Nebo já můžu být mořská pana, ty můžeš být ta, co je na zemi, na souši, a to už no, asi nestíháš, co? No, to už asi ne. A to by bylo být cool, no, škoda. To by se museli udělat úplně kompletní, ale zase nevím, kdo by to pochopil. No právě. Víš, asi nikdo. V obliky se máš minutu a půl. A já nevím to... co, prostě já už jsem odhalující outfity dělával tolikrát, já už to mám prostě... Hele, chtěl jsi je, taky máš, jo. Kurňa. Já už jako by jsem, já už víc jako vymyslet nemůžu, víc černou už tam dát odhalit? Nemůžu. Jak se já můžu víc odhalit ještě? Dějina v tom spodním prádle. No jako, to vždycky možnost, to je. musíš tam pak napsat černá a bílá. Počkej, jak já si vezmu tohle. Ale musím tam úplně to stejný, co já, akorát v bílým. Ne. No tak to je pak složitý. Tohle si vezmu, tady si vezmu nějakou random sukni, nějakou sukínku, ano. Jo, ještě ty boty by byly dobrý změnit. Jo, to nejseš ty. Já nemám vůbec, víš třeba. Jo, jo, jo. A dej to hlavně do té bílý, jo. No mám bílo černou takovou lehkou, ale... jako hlavně ta bílá. Ne. Máš mít čistě bílou. Hoď tam to čistě don. Bílou. Paletka bílá. Paletka bílá. Nazdar. Super, máš 35 sekund. Kurně to nestíhám, ale... Vlasy aspoň. Nahoď na sebe boty a vlasy. Ty vole, to by to tak dlouho trvá, teďka si stěžuješ. Kdybych mohl běžet, tak bych běžel jak dňás, ale prostě to nefunguje. Ten oblečení si klidně můžeš nechat, ten je dobrý. Jo, ten je fajn. Ten je hezký, světlej. Dobrý. Tak, dobrý. Ještě něco na sebe rychle, tady co na sebe šoupru, bodky, tu, tak si dám tyhle ty a bílý, čus, nazdar. A... Já nevím, jsme s kubílou, nazdar. No, upřímně jako na nic moc. Ale jsme spolu! Oh, nice! A to je hustý, dobrý, ne? Jo, dej první duo. Dobrý. Já myslím, že budeme dávat spolu pozy, ale dobře chápu. Aha, pozy, jo a jo. To je jedno. Jsem neviděl. To je tohle, prosím. Já nevím, ale jako každý to, ale oba dva to mají hezký. Oh, ježišmarja, tam je dokonce nějaký salto. Dávám trojku, protože se mi to oboje dvoje líbí. Sice no a nikdo nedává vůbec smysl, ale jako nějak ježiš, je úplně jedno, vendo. Chápeš, že u nás to třeba taky nikdo nepochopil? Měl by. Měl by, to je jejich podstata. Ježiš, tak tohle je ultra černá. To je šílený.
a celkem zajímavý, ale jako není to dvoj, jako dávám dvojku, jo, ale trojku. Jako vypadá to velice zajímavě, navíc jakoby jak ještě ta její kůže se jakoby leskne, kdyby byla naolejovitá. Naolejovaná, a tohle, no, dobře, nejsou to dua, no, takže to je největší mínus. Bohužel, škoda, ale to nevadí. Okay, tady to vzali, ano, dobře, že jsou úplně stejný. Ale, stejně dávám trojku, no. Mně se to líbí, já dávám čtyřku. Tak, kdo vyhrál? My tam nejsme. No, jasný. Prosím? No, stává se. Jsme poslední. A my jsme až poslední! No, no, vidíš, Vendo, nepochopili to, jak jsme to zamýšleli. To je trapný. Ale jako chápu. Pochopili moji zmrzlinku. Chápu, že to nepochopili, protože co si budem, černá a bílá. Ne každý by to asi pochopil, ale to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, aspoň jsme vám ukázali něco novýho, nebo spíš kdo to ještě nevěděl, ale já bych řekla, že všichni to víte. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.